Sdružení Za 5 minut 5 neuspořádalo na měsíc duben výstavu, nýbrž swingový večer. Ten proběhl v úterý 1. dubna od 19.30 v kapli Brandýského zámku a už v předprodeji byl beznadějně vyprodán. Aprílový swingový večer zahájili aktéři sdružení Za 5 minut 5, Klára Vodstářová, Dana Lindentálová a Jiří Kubec. Že byste si s námi mohli třeba zaspívat, abyste se jako nějak tak rozpoloudil na ten koncert. Dajánu si s chutí zaspívala většina publika. Bubeník Vladimír Žižka však trojici utnul ještě před skončením skladby. Pak už na řadu přišel Big Band Trumpet z Praha, složený ze špiček české swingové scény. Například slavný Vladimír Žižka na bicí, Pavel Husička a Zdeněk Zahálka na trumpetu nebo Radim Linhart na klavír. S Big Bandem hrál i brandýský trumpetista Marek Huber. Zpěvem orchestr doprovázela Marta Marinová. Celkem desetičlenný orchestr vytvořil neopakovatelnou swingovou atmosféru a večerem zazněly známé i méně známé pecky, například od Jaroslava Ješka, George Gershwina, Harryho Jamese a dalších. 140členné publikum bylo nadšené a nadmíru spokojené. Podle pořadatelů se bude podobný koncert opakovat, ale nejdříve na podzim. Dát dohromady takové muzikantské osobnosti totiž není vůbec jednoduché. Příznivci dobré muziky však mají možnost navštívit koncert Vlasty Průchové, kterou sdružení Za 5 minut 5 pozvalo na 6. května. Já bych chtěl za všechny členy souboru, který zde v úterý vystoupil, a vlastně i za sebe poděkovat za prvé Kláře Vodstářové a jejímu sdružení Za 5 minut 5 za perfektní profesionální práci. Oni to holky neradi slyší, ale to byla prostě profesionální organizace. A ještě jednou i za nás za všechny, opět za nás za všechny členy orchestru, všem lidem, kteří se toho koncertu zúčastnili, za tu krásnou atmosféru, kterou nám udělali. Byli jsme tím opravdu dojatí, protože jsme to nečekali. My jsme dlouho takovýhle soubor tady zřejmě nevystupoval. A druhý den, když už jsme spolu mluvili, tak opravdu jsme si povídali pouze o Brandýse, takže bylo to perfektní a znova jim moc krát děkuju. Ty, co se nedostali na náš koncert, tak těm se omlouváme, protože jsme opravdu nečekali tak velký zájem, ale slibujeme, že to rozhodně nebyl první a poslední koncert v tomto městě. Ještě jednou děkujem. A my si na závěr vychutnejme nestárnoucí New York, New York.